Pepo, pojď sem. Pojď, já tě stáhnu dolů. Ty radši ne. Pepo, pojď sem. Ty jsi úplný knihomol. Jsi to věděla srandu, ale. No. Pojď. Pepičko, ale jsi tam zalezeš, tak už nebyleš. Ty bude muset vyházet všechny knížky. Ty se nech se naplazit. Ti nerozumí. Čiči z něj jen pár brček a to je jenom teda nějaká prdička. Pepo, pojď už. To je dobré prdička. Ahoj. No, ale tak co? Tak už pojď. Pojď už. No tam myslím ještě nikdo nebyl. To tam žereš, to je dobrotka. Pepičku už pojď. No ahoj. Pojď už. Necháš to? Ale dneska je obzvlášť v dobrém rozmaru. Pepo, tu knížku jsem kdysi prasně zaháněl v antikvariátu. Pojď sem. A nemyslíš, že to bude Pepičková svačina, že ne? Ne, to teda ne. To Pepiček nebyl na světě ani. No, nepřeji si, abych tam šel. Počkej, Zdeňko, prosím tě. Opatrně. Když jsem si představil, jak to zvrhávám na sebe všechno. Pojď sem. Pepo. Slyšíš to? Pojď sem. Pojď už. To je dokonale. To Pepičku. Pepo, končíme. To si myslíš, že no? Zkus zajít do předsíní, třeba to zabere. Ty to bylo ale perfektní, začal napodovat. Tak já jdu. Ahoj. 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 Tak pojď. Tak pojď. Nic. No, myslím, že končíme. Ahoj.